Nasrat. To je perfektní. No, Worker. Ne, nemůže se to jmenovat Washington, to musí být Trolltown. Lol. Fucking A. Ještě koupím ty tajly, co jsou u jeho toho, aby se to nemohl rozšířit území. To je jak mrtka, ty vole. Jo. Jo. Za to bych tě asi sejmul, kámo. Peněz mám dost, tak to tady koupím. I hory koupím, všechno koupím, jenom aby tam nemohl on. Best money I ever spent. Jo, teď se tam nasral mezi jeho a Vatikán. Dámy a pánové, tohle je čurák.